tak je to ocenění toho, že mám zdraví dobrý a asi mám mi tu šanci dala i v 39. prostě odchytat si prvoligový zápas a jsou ještě i starší hráči a bohužel už ji nepřekonám, ale i tak si myslím, že jsem spokojený s kariérou. Nejlepší zápas doma ze Slavii 1-1, tam ten zápas se mi hodně povedl, i když jsme prohrávali 1-0 a pak Jemelka dával takový sporný gól, ale nakonec 1-1 ze Slavii, to byl cenný výsledek. Právě že to bylo s tou Slavií 1-1, kdy na konci jsem v 94. jsem chytil hlavičku slavistického hráče a tím vlastně jsme udrželi ten bod a brali jsme výsledek 1-1. Byl to ten poslední zápas s Karvinou, kdy diváci skandovali moje jméno a hlasatel vyhlasoval tady vlastně moje působení a vlastně byl to poslední zápas, loučil jsem se s divákama, takže jsem byl i rád, že jsme ho zvládli tříbodově a že ten zápas se mi i trošku povedl. Raději jsem měl tu bránu tady pod jižní tribunou, protože na druhé straně víc svítilo sluníčko. Bylo to velmi super, bylo to super, protože kluci se mě dělají srandu, že můžu přijít v papučích na trénink a měl jsem všechno blízko, takže tohle bydlení bylo vynikající. Samozřejmě na Spartě ta atmosféra a i proti vlastně Spartě, když hrajete, tak se těšíte, ale nejvíc jsem si užíval domácí zápasy, protože ten náš stadion má svý kouzlo a mě se tady vždycky hrálo dobře. Určitě to byl Baník Ostrava, hlavně tady doma, protože Baníkovci přijeli tady, udělali velmi dobrou atmosféru, většinou si zabrali celou severní tribunu a tyhle zápasy byly vždycky vyhrocený a tyhle jsem měl asi nejradši. Že bych se těšil nějaký útočníka, to ne, ale někteří útočníci jsou prostě takový, že mají jednu šanci a dají góla a pak jsou další útočníci, kteří potřebují na jeden gól 10 šancí a to si nevyberete. Někdy vám dá útoční gól, někdy vám dá obránce a neměl jsem to nějak specificky rozdělené. Tahle sezóna byla fantastická, protože po tom pádu každý byl zklamaný, ale my jsme vlastně dokázali, že hned jsme se vrátili zpátky do první ligy a ta euforie vlastně pokračovala dál, chytli jsme pár důležitých zápasů a už se to s náma táhlo celou sezonu. Hlavně musím říct, že každý hráč vlastně šel výkonnostně na 100%, takže dosáhli si takového toho svého maxima, proto nám vycházelo v té sezóně úplně všechno a při troše štěstí jsme možná i tu Sevillu mohli vyřadit, ale bylo vidět, že oni jsou pravidelnými účastníky v Evropě a zkušenostma si to pohlídali, měli výborný hráče, ale určitě jsme se v té kvalifikaci o Evropu nestratili a zanechali jsme tam dobrý dojem. Škoda, že další sezona už nebyla podle představ, ale to většinou v té Sigmě tak bývalo, že jednou jsou lepší časy, jednou horší, ale já věřím, že teď se to nějak nakopne a ta Sigma si bude držet dlouhodobě nějakou laťku a minimálně v střed tabulky a nejlepší by bylo třeba ta první šestka a tahle sezona určitě zůstane v paměti. Zápas Almaty ukázal, že ne peníze vždycky vyhrávají, ale my jsme z toho zápasu měli respekt, protože jsme věděli o síle soupeře a hlavně o jejím rozpočtu. Ale my jsme ten dvojzápas dokázali zvládnout, oba dva zápasy jsme vyhráli a postoupili jsme dál a pak jsme si užívali ten zápas se Sevillou. Tenhle zápas zůstane dlouho v vzpomínkách a musím říct, že domácí zápas, vynikající diváci, přišel plný stadion, hnal nás, skvěle jsme ho zvládli, bohužel jsme neproměnili ty naše šance, které máme a tam se ukázalo vlastně síla tady těch mančaftů, že oni vlastně měli jednu, dvě šanci a jakým způsobem ji vyřešili a dali z toho gól, tak vlastně vezli si dobrý výsledek do odvety a v Sevillě. Tam už my jsme museli hrát, aby jsme dali jeden gól, tak jsme to museli otevřít a oni nás za to potrestali, dali nám tři góly, ale i tak si myslím, že ten dvojzápas jsme určitě zvládli velmi dobře. Ale ne výsledkově, ale herně to bylo velmi dobré. Určitě ten přínos pro mě byl obrovský, protože když jsem vlastně beru Slovensko jako zahraničí taky, ale když jsem jako mladý kluk tady v roce 2003 odcházel ze Sigmy, tak Jirka Kubíček mi tenkrát říkal, že Slovensko je pro mě ideální destinace, protože ta liga byla v té době méně kvalitní jak Česká liga, takže vlastně jsem tam začal pravidelně chytávat a
Pak jsem se dostal do Rumunska a samozřejmě tam mi zůstanou jenom ty nejlepší vzpomínky. I když někdo prostě Rumunsko řadí někde níž někde za Českou ligu, ale já jsem chytil to období, kdy ta liga byla velmi kvalitní a s manželkou na to Rumunsko vzpomínáme jenom dobrým. Máme tam kamarády, stále si píšeme se spoluhráčema a vlastně narodila se nám na Slovensku dcera, ale bylo to za působení v Rumunsku, takže vlastně další vzpomínky jenom dobrý. A tím, že jsem se potom vrátil tady do Sigmy, tak možná i trošku náhoda, že ten poslední klub, kterým jsem byl, tak spadl do druhé ligy a nevěděl jsem, jestli tam budu pokračovat nebo ne, a proto jsem byl i rád, že se ozvala Sigma a já jsem tu kariéru mohl vlastně ukončit tam, kde jsem jakoby začínal s tím profesionálním fotbalem a říkám, bude se mi odsaď odcházet těžko, protože jsem to tady měl velmi rád, ale je to fotbalový život a já se teď budu soustředit na jiné věci. Chtěl bych ještě poděkovat fanouškům, kteří vlastně mě podporovali po celou dobu, kdy jsem se vrátil ze zahraničí do Sigmy a díky nim i ty moje výkony na hřišti byly také, jaké byly a jsem velmi rád, že poslední zápas skandovali moje jméno a to bylo vidět, že mi fandili a i když poslední rok jsem jim moc radosti nepřinesl, tak já věřím, že na mě budou vzpomínat jenom dobrým. Dneska naposledy sedím na místě, které mi patřilo počas mého působení v Sigmě. Zároveň bych chtěl poděkovat fanouškům a vyhlásit soutěž o podepsané předměty. Budu rád, když se zapojíte do soutěže.